Dopisy od Krista. Dopis pátý, část druhá. Strach, který měli učedníci z ortodoxních Židů, je přiměl držet se toho, co se rozhodli říci veřejnosti o mé osobě. Je třeba si uvědomit, že za účelem získání nových židovských přívrženstvů křesťanství se obávali opuštění starého zákona, protože ten po staletí zajišťoval soudržnost Židů. Proto z mého učení něco vyjmuli a přidali to, co bylo v souladu se starými náboženskými vírami. Můj rodokmen byl uveden proto, aby ujistil Židy, že jsem potomkem krále Davida. Proč by se tím ale měli obtěžovat, pokud nechtěli dát jasně najevo, že jsem skutečně Žid pocházející ze starého rodu a proto mohu být kandidátem na Mesiáše? Kdyby skutečně pochopili, co jsem přišel na zemi udělat, ukončit minulost a položit základy zcela nové budoucnosti, porozumění a konání, vyvinuli by maximální úsilí, aby zajistili, že lidé pochopí skutečné důvody, které vedly k mé smrti. Ale oni to neudělali. Zakryli většinu toho, co jsem se snažil naučit. Jeden z mých učedníků se statečným srdcem, Štěpán, se méně bál mluvit o mých pravých učeních. A i když jím též bylo mé učení přikrášleno, přesto byl ukamenován k smrti. Musíte pochopit, že život mých učedníků byl nesnadný a není divu, že moje skutečná učení byla překryta tradičním myšlením, aby byla pro veřejnost přijatelnější. I tak však dojde k prudkým sporům, když řeknu, že křesťanství představuje pouze záznam mých výroků a uzdravení, která nejsou příliš v rozporu s judaistickým učením. Je to náboženství vytvořené mými prvními učedníky a Pavlem po jeho zasvěcení v Antioši s cílem udržet Židy co nejvíce pohromadě a přivést obrácené pohany. Účelnost se poté stala hlediskem křesťanského myšlení. A toto je pravda o mém životě a mé smrti na zemi. Budou probíhat diskuze, protože lidé se drží své milované víry a vzdávají se jí jen z bolestí těch, kteří ztratili nejdražší majetek. Nicméně, jakkoliv je víra lidem drahá, je to jen víra. Není pevným základem, na němž lze stavět nový život. Nyní, když se k vám vracím skrze tyto dopisy, se znovu snažím všemi prostředky v rámci vašeho lidského vnímání popsat realitu, váš zdroj bytí, který zrodil vesmír a samotnou existenci. Stejným způsobem, jako před 2000 lety, přicházím i nyní prostřednictvím těchto dopisů, abych položil základ budoucího duchovního vývoje příštího tisíciletí. Váš duchovní rozvoj může pocházet pouze z vašich
nejhlubších uvědomění a pochopení podstaty existence a toho, co vás přivedlo k existenci. To, co jasně chápete, vytváří podmínky, ve kterých žijete. Jelikož jste nepochopili svůj skutečný duchovní původ, lidstvo je neustále zapojeno do válek a znovu vytváří pozemské podmínky, jež jsou jak hanbou lidského vědomí, tak zdrojem lidského utrpení všeho druhu. Z tohoto důvodu vyzařuji plnou sílu svého kristického vědomí, abych vám přinesl pravdu o existenci v moderním a srozumitelném jazyce, abych vám umožnil vybudovat nové vědomí a poznat pravdu takovou, jaká skutečně je, místo toho, abych vám dovolil pokračovat v lpění na falešných vírách a přesvědčeních, kterým jste byli naučeni nebo které vám předali tradice. S používáním a porozuměním ve vás terminologie vzbudí stejnou nebo větší úctu, lásku a duchovní vhled, jaké jste dříve cítili při používání slova Bůh. Tento univerzálnější jazyk, nabitý univerzálním významem, vás nakonec naplní duchovní silou při používání a vizualizaci významu. Jsem zde, abych vám řekl, že až očistíte své vědomí od myšlenek a pocitů vycházejících z ega a vytrváte v meditaci i pozvednutí svého vědomí k univerzu, začnete cítit duchovní sílu, která zaplaví vaši mysl a nakonec celé vaše tělo. Proto je moje učení zaměřeno výhradně na to, aby vám pomohlo otevřít vaše vědomí obnovenému životu, vitalitě a duchovní síle, abyste mohli opustit svůj starý, omezený a neuspokojivý způsob života a najít nový zdroj vnitřní radosti a uspokojení všech vašich potřeb. Přemýšlejte o tomto prohlášení. Neříkám vám, že něco musíte nebo nesmíte. Nenutím vám jakákoliv frustrující omezení, jež byste sami o sobě nechtěli přijmout. Přišel jsem, abych vám řekl, jak jsou vaše formy vědomí živé a jak se projevují ve vašem světě, ale ponechávám vašemu zdravému rozumu volbu zdravých myšlenek, neškodných činů a správnou cestu vedoucí k radosti a blahobytu, kterou přijmete, až si uvědomíte pravou podstatu stvoření. Přicházím také s plnou mocností své kristické síly, abych vám pomohl si uvědomit, že mezi vámi a tím, co vás přivedlo k existenci, nejsou žádné bariéry mimo ty, které sami vytváříte neznalostí zákonu existence. Přišel jsem, abych vám pomohl odstranit tyto bariéry osvícením vaší současné nevědomosti a učil vás, jak otevřít své vědomí, celou vaši bytost, přílivu toho, co vás přivedlo k bytí.